Čaute lidi, včera jsem byl u starého mostu v Písku a byl tam fizzy drink. Sehnal jsem 2 flašky, jo. Jednu pomerančovou a jednu kolovou. A vzadu, takhle zezadu, tam byly takový losy, se 3, jo. A já se dneska s vámi podívám, co tam je a samozřejmě i ochutnám, no tak jdeme setřít ten los. Tak, tady máme flašku a jdeme to setřít. Tak, lidi, je tady QR kód, jo, QR kód, docela dobrý a my ho jdeme naskenovat, jo. Jdeme ten QR kód naskenovat, zajímalo by mě docela, co tam bude. No, tady udělám i ten druhý. Tak tady máme taky QR kód, tak jdeme naskenovat lidi. Tak, máme tu už sken, tady naskenujeme QR kód. Je tu odkaz, kliknu na něj a hodil nás tu do nějaké stránky, kde si můžeme koupit ty fizzy drinky. A jo, tak to je docela dobrý. A nahoře je nějaká hra. Tak dáme si hru, lidi. Tak jdeme si to zahrát, tak. No, vlastně to nejde, zkusíme to ještě jednou. Tak, pojď, hop. No, nejde mě to lidi, tak tady to je. A teď jdeme ochutnat, lidi. Máme tady pomerančovej. Otevřeme si to, tak otevřem a jdeme si dát. No, lidi, je to takovej pomerančový pití, prostě perlivý pomerančový pití, jako nevím, co bych k tomu řekl. Jo a jestli jste na tomto kanálu noví, tak nezapomeňte kliknout na tlačítko odběru a mějte se pěkně, ahoj.